Hola, hola, krásný brumbálek volá z okýnka, přátelé. A já teďka, počkejte, podíváme se. Tak, jsme ho měli celýho rozmazanýho kocourka. Brumbálek úžasný, dědeček z krabičky je momentálně dědeček ptácečku. A já jsem věděla, že jakmile začnu natáčet, tak chlapeček vstane, přijde a bude tady zkrátka dobře s námi komunikovat. Je to úžasný chlapínek, který je napapaný, takže už papaníčko teďka nedostane, má tam granulky, které si může brát, ledvinové, a zkrátka dobře už měl kapsičku a on je takový jedlíček. A my jsme za to moc rádi, že je takový jedlíček, jo, protože je úžasný a s těmi ledvinami, kterými má a s těmi problémy všemi, kterými přišel do útulku, mu už přejeme, protože co tady štěká, žilgý. Neupovídaný, tak jsme rádi, že se chlapečkovi daří a moc si přejeme, aby se mu dařilo i nadále. Jo? On je takový hodnej dědulka, takže tady bude odpočívat a na sluníčku se vyhřívat a my mu přejeme jen a jen to dobré. Takže mějte se, nashledanou.